Výborně! Skvěle! Dobře, dobře, Miku, výborně se cítil. Jste blíž, Joši, jo? Blíž, Joši! Pojď blíž! Tady Maxi, no? Sám! Jej balón! Připojď dole, jej balón! Okay.
máš Maxič. Ano, Maxi. Zajde! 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 Zaj
Stop!
stíháme. Hej, každý, hej! Pojďte! Pojďte! Pojďte!
Dobrý! Dobrý!
Zadar! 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 Zadar!
Nino! Pojď ven! Pojď ven! Pojďte ven! Jo! Pojďte ven! Pojďte ven!
Yeah.
Vy ste, vole, jak Janci, vole.
Mluví na golmana. Ale já mluvím na golmana. Dlouhá. Dlouhá. Si dáme. Dlouhá. Mluvím na golmana celou dobu. Pojďte jim do liney, hej! Pojďte tam do liney! Ty, hej, nebo taky! Já! Pojďme, pojď! Pojďme! Co tam dělá?